vás jménem všech zaměstnanců základní školy TG Masaryka přivítat na slavnostním zakončení letošního školního roku, kde dnes odpoledne odměníme nejlepší žáky naší školy a rozloučíme se s 9. ročníky. Věřím, že letos jsme volili jiné prostředí než divadlo. Zkusili jsme to dnes venku v tomto hezkém prostředí. Bohužel za námi ještě moc hezké není, ale kdybyste se otočili dozadu, tak je to nádherné. Máme ten výhled hezký. Takže nyní zahájíme, přistoupíme k odměnění nejlepších žáků a učitelů. Poděkovat všem svým kolegům a proto bych prosila všechny naše kolegyně a kolegy, aby přišli sem k nám a jako malé poděkování si od nás převzali kytičku. Takže prosím, kdybyste mohli sem k nám předstoupit. Vaše práce není jednoduchá. To dám trošku, boje necháme jít. Já myslím, že si všichni ještě jednou zaslouží váš potlesk, protože je právě kolegyně a kolegové, kteří se nemohli zúčastnit dnešního ohlašování a oceňování, tak samozřejmě od nás těžko zůstaní ve škole. Takže ještě děkujeme, saďte se zpátky na svá místa. Děkujeme. A nyní bychom přistoupili k odměňování nejlepších žáků z každé třídy. Za celoroční práci si zaslouží odměnu ti nejlepší. Takže postupně se sem budeme zvát jednotlivé žáky z jednotlivých ročníků. Takže bych prosila, aby sem k nám přišli z prvních ročníků, z první A. Miroslav Mlejnka a Tomáš Herou, kteří dostanou pochvalu za výborné školní výsledky a příkladný přístup ke školní práci. Takže tady máme Miroslava Mlejnku a Tomáše Herou z první A.
otočte se k panu řediteli čelem k divákům, dostanete pochvalu a dostanete od nás čepici. A už bych prosila, aby sem nám přišli žáci z první B, Tereza Hucká, Nikola Kouřilová a Adam Foltín. A ti získávají pochvalu za příkladné plnění školních povinností. Takže pro ně prosím na velký potlesk naši nejmenší Terezka, Nikola a Adam. Adam už běží. Také dostávají pochvalu od pana ředitele a od našich asistentek čepičku s logem školy. A teď už bych prosila, aby se připravili děti z první C, Štěpánka Helclová, Eliška Kučerová a Jakub Kudra. Děkujeme. Máme tady děti z první C. To bude Kuba, Štěpánka a Eliška. Oni získávají pochvalu za pomoc spolužákům a za vzorný přístup ke školním povinnostem. Tak, ještě jednou prosím potlesk, děkujeme. Teď tady máme zvláštní pochvalu pro děti, které se zapojily do dramatického kroužku. Jsou to naši nejmenší z prvních tříd, takže bych poprosila Tomáše Knížka, Elišku Pěkřínkovou, Lucii Fuskovou a Anetu Štítkovou. Prosila bych paní učitelku, aby přišla předat odměnu. Získávají pochvalu za práci v dramatickém kroužku a vzornou reprezentaci školy. Společně s dramatickým kroužkem se staršími spolužáky se účastnili programu představení pro děti v mateřských školkách. Takže jim děkujeme za jejich práci v dramaťáku. Věříme, že se tomuto zájmu budou věnovat i dál. Děkujeme, můžete se jít posadit. A už bych poprosila děti z druhého ročníku, z druhé A, sem k nám přijde Karolína Richtrová, Martin Chalupa a Klára Špačková. Karolína Richtrová, Martin Chalupa, Klára Špačková. A ti získávají pochvalu za příkladné plnění školních povinností, za pracování a kamarádský přístup ke spolužákům. Opět všichni tři dostanou pochvalu a čepici. A dál k nám přijdou děti z druhé B. Tomáš Kutílek, Veronika Kadlečková a Kristýna Boumová. Tak, a ti získávají pochvalu za příkladné plnění školních povinností a za práci pro kolektiv třídy. Takže Tomáš Kutílek, Veronika Kadlečková a Kristýna Boumová. Taky zatleskáme a poznáme se děti ze druhé C, Lucii Mikešovou, Libuši Zelenkovou a Dominiku Benhauerovou. A teď nám tady nastane jedna taková smutná chvilka, protože jsme bohužel přišli o jednu čepičku, takže čepičku dostanete zítra ráno, hned si pro ní přiběhnete do ředitelny a na koho se nedostane, Dominika si pro ní přiběhne, to tady mám na konci napsanou, dostane ji hned zítra ode mě a dostane k tomu ještě bongo, jako omluvu. Takže Lucie Mikešová, Libuše Zelenková a Dominika Benhauerová za vzorný přístup k plnění školních povinností a výborné školní výsledky. A já se omlouvám a budou k tomu ty bonbony zítra. Tak, ještě jednou potlesk a už si vyměním papírek a přiběhnou k nám děti z třetího ročníku ze třetí A. A to bude Maximilián Franc, David Fleischmann a Aneta Karlová.
Maximilián, David a Aneta a získávají pochvalu za aktivní přístup k plnění školních povinností. A tyto děti od nás získávají tašku s logem školy. A už bych poprosila děti z 3. B, Teresku Neprašovou, Ondříka Žítka a Míšu Kosíkovou. Tereska získává pochvalu za příkladné plnění školních povinností a zaslouží si potlesk za sběr papíru. Sama přinesla téměř 500 kg starého papíru. Honza za ochotnou soustavnou pomocí učujícím za plnění školních povinností a Míša za příkladné plnění školních povinností. Už bych poprosila děti ze 4. A Petru Hluchovou, Míšu Hojera a Damiana Kislingera. Takže Petra Hluchová, Michal Bajer a Damian Kislinger. Všichni 3 získávají pochvalu za výborný prospěch a celoroční práci. Také oni si ji převezmou z rukou pana ředitele a dostanou tašku na výlet. A už se nám připraví děti ze 4. B. Dominika Pokorná, Šimon Špaček a Anuška Novotná. Děkujeme za potlesk. Tak a tady mám znovu pochvalu pro úplně nejlepší sběračku na škole, ale já tady dobře nevidím. Aha, tak to už si užívá prázdniny, dostane odměnu později. Dominika byla nejlepší ve sběru, pro vaši informaci, úplně na celé škole, 1406 kg. Šimon Špaček za skvělý prospěch. Šimon Špaček za skvělý prospěch a příkladné chování. Anežka Novotná za vzornou přípravu na vyučování, výborné výsledky a příkladné chování. A prosím děti ze 4. C, Klaudii Milkovou, Kristýnku Vůvou a Radka Ondráčka. Klaudia Milková, Kristýnka Vůva a Radek Ondráček. A ti získávají pochvalu za vzornou přípravu na vyučování, výborné výsledky a příkladné chování. Takže ještě jednou Klaudie Milková, Kristýnka Vůva a Radek Ondráček. A už se nám pomalu připravují děti z 5. A. Zdeněk Hlava, Andrea Kameníková a Tereza Kislingerová. Děkujeme, můžete se jich posadit. A už tady máme Zdeňka Hlavu, Andreu Kameníkovou a Terezu Kislingerovou. Zdeněk Hlava za svědomité plnění školních povinností, Andrea za vzorné plnění školních povinností a ochotu pomáhat ostatním a Tereza za svědomité plnění školních povinností a ochotu pomáhat. Děkujeme. A z 5. už nám sem kráčí Jan Novák, Adéla Veselá a Václav Wagner. Takže Honza Novák, Adéla Veselá, Václav Wagner. A všichni 3 získávají pochvalu za vzorný přístup k plnění školních povinností, ochotnou a soustavnou pomoc vyučujícím a spolužákům. Tak, přistoupíme, děkujeme, běžte se posadit. Přistoupíme k odměňování žáků 2. stupně. Ze 6. A k nám přijde Jakub Příborský, Andrej Špaček a Vítek Škornička. Tak, Kuba Příborský získává odměnu za vynikající prospěch, 3. místo ve škole
školním kole recitační soutěže, vzornou práci v dramatickém kroužku, Ondra Špaček za vynikající prospěch a první místo ve školním kole zeměpisné olympiády a Vítek Škornička za výborný prospěch a vzornou práci v dramatickém kroužku. Děkujeme. Ze 6. B Kateřina Franková, Veronika Jiříková, Aneta Bokounová. A všechna 3 děvčata, Katka, Veronika, Aneta, si zaslouží pochvalu za vzornou práci v dramatickém kroužku a pořádání akcí pro mladší žáky. A to děvčata jsou příkladem pro své mladší spolužáky, kteří byli odměněni hned na začátku, protože v dramatickém kroužku už pracují 2. rokem. A už se nám začínají chystat žáci ze 7. A, Honza Třetí a Tereza Nováková. Máme tady Honzu Třeského. Honza Třeský. Není. Takže pouze Terka Nováková. Honza Zrychlý. Honza Třeský získává pochvalu za sběr papíru a Tereza Nováková za výborný prospěch. Zamácené jedničky. A ze 7. už k nám kráčí Kristýna Jiránková a Lucka Vránová. Děkujeme všem rodičům, že vyčkají do konce našeho programu a neodcházejí nám během představení. Takže Kristýna Jiránková získává pochvalu za velmi dobrý prospěch a Lucka Vránová za vytváření přátelské atmosféry ve třídě a vzorné vykonávání funkce mluvčí třídy. A už bych poprosil z 8A Svobodu, abyste přišel k nám. Získává pochvalu za vzorný přístup k plnění všech školních povinností. Z 8B bych poprosila Kristýnu Zinkovou, Jirku Řípu a Terezu Procházkovou. Kristýna Zinková získává pochvalu za příkladnou školní práci, výborné výsledky, umístění v mnoha soutěžích, kamarádský přístup. Jirka Řípa za výborné výsledky v učení, pěkné umístění v mnoha soutěžích, ochotnou a soustavnou pomoc vyučující a aktivní práci pro školní webové stránky. A Tereza Procházková, totéž za pomoc vyučující, dobrý prospěch, kamarádský přístup ke spolužákům a práci pro školní webové stránky. Děkujeme. A z 8C už tady máme Nikolu Krištínovou. Kterou pan ředitel pochválí za velmi dobrý prospěch a 2. místo ve školním roce olympiády, ve školním kole olympiády z českého jazyka. A dostáváme se k našim nejstarším, takže z 9A bych poprosila Aničku Kudrnovou. Anička získává pochvalu za soustavnou aktivní práci v ekotýmu školy, za práci pro redakční radu školního webu a za práci pro třídní kolektiv. A už to máme chlapce z 9B, tentokrát je to trojice mužská, Jakub Srb, Patrik Urban a Lukáš Vít. A ti získávají pochvalu za obětavou pomoc vyučujícímu. Takže tím jsme vyčerpali naše pochvaly za plnění školních povinností a nyní přistoupíme k odměňování nejlepších sportovců a nejlepších týmů. Teď předám slovo panu řediteli.
tedy přistoupíme k druhé půlce odměňování našich nejlepších žáků. V letošním roce se nám mimořádně dařilo ve florbale, protože ve všech kategoriích, to znamená jak 6., 7. ročníky, tak 8., 9. chlapci i dívky, i žáci prvního stupně získali v letošním roce hodně úspěchů. Nejprve bych sem chtěl pozvat pana učitele Jáska, aby přišel předat diplomy svému týmu, s kterým získal první místo v regionálním kole ve florbale, kde se zúčastnili nejlepší týmy Prahy a Středočeského kraje. Já bych chtěl pozvat všechny žáky, kteří s ním v Praze byli, aby přišli sem k nám, protože je to velký úspěch, který dosáhli. Dobrý den, takže já bych prosil, aby k nám přišel Pavel Zelenka, Filip Dolejší, Honza Škalda, Dan Suchomen, Krištof Hartmann, Ondra Špaček, Šimon Špaček, Vojta Rytrich, Pavel Průža, Vašek Vytušovec, Karel Němec, Lukáš Kocián a Jiří Kránský. Ještě než předáme diplomy a oceníme tento úspěšný tým, bylo mít ctí a potěšení vést tento tým, protože tento tým byl silný nejenom morálně, ale především herně a vnitřně. Byl to tým, který si vybojoval do krajského kola postup z okrskového a okresního kola. Byl to tým, který v krajském kole v 5 zápasech obdržel pouhé 4 branky a 29krát skóroval. Byl to tým, který tvořili brankáři Vašek Kotěšovec, a Lukáš Kocián a hráči v poli Pavlík Průžu, Pavel Zelenka, Krištof Hartmann, Šimon Špaček, Vojta Rytrich, Honza Škalda, Filip Dolejší, Dan Suchomen, Karel Němec a ještě Ondra Špaček. Chlapci, ještě jednou vám děkuji, patří vám velký dík a potlesk. Nyní bych se pozval pana učitele Jelínka, který se podílel na úspěších všech ostatních týmů na druhém stupni. Nejprve se pozveme tým chlapců 6. 7. ročníků, který zvítězil jak v okresním, tak v krajském kole a probojoval se do kvalifikace mistrovství republiky, kde skončil na 2. místě a celkově v České republice se umístil na 10. místě. Takže chlapci, gratulujeme. A chtěl bych se pozvat, už tady někteří z nich byli, protože už se podíleli ty chlapci i na starší kategorii, a sice žák Vít Čureja, Ondra Švárc, Krištof Hartmann, Milan Zakřepálek, Matěj Vojtíšek, Pavel Průža, Václav Kotěšovec, Tomáš Miláček,
Vít Piskáč, Václav Houska, Dan Suchomel, Vojta Dittrich a Matěj Dlouhý. Takže chlapci, ještě jednou gratulujeme k velkému úspěchu v letošním roce. Věříme, že vám to bude takto dobře i příští rok na městských hrách 5. olympiády. Chlapci, děkujeme. A nyní pozveme dva dívčí týmy, které nám udělali velkou radost, protože víceméně kam přišli, tam zvítězili. Takže starší děvčata, vítězky okresního přeboru, vítězky poháru Kutné Hory, hraje místo v krajském přeboru a v kvalifikaci mistrovství republiky, čili se umístili taktéž mezi 12 nejlepšími týmy České republiky. Chtěl bych sem pozvat Miluši Třešňákovou, Veroniku Drobnou, Anu Kudrnovou, Kristýnu Kunáškovou, Valentínu Páclovou, Báru Benešovou, Denisu Krtilovou, Míšu Pavlíkovou, Sabinu Ašenbrennerovou a Dominiku Novotnou. Takže děkujeme děvčatům a nyní sem rádi pozveme vůbec nejúspěšnější tým naší školy, protože v letošním roce prohrál tedy pouze jeden zápas s budoucími přebornicemi České republiky a to je sice stálo postup do finálové části, ale i tak se umístili na 8. místě v České republice. Ale zvítězili v okresním přeboru, v krajském přeboru, v poháru Kutné Hory a dostali minimální počet branek 6 a nastřílených přes 40. Takže bych sem chtěl pozvat děvčata z tohoto týmu. Tereza Kůžová, Nikola Kůžová, Kristýna Zelená, já nejprve budu zvát ty, co jsou tady, Tereza Nováková, Dominika Výborná, Melánie a Natálie Dubské, Karolína Málková, Monika Macková, Kateřina Kroutilová, Johana Jelínková,
Míša Francová, Sabina Aschenbrennerová a tím výčet Dízek končí. Děvčata ještě jednou gratulujeme a přejeme v budoucí sezóně hodně úspěchů. Takže děvčata, děkujeme za vzornou reprezentaci školy a věříme, že v příští roce budete stejně úspěšné. Ještě poprosím jednou pana učitele Jáska. Přistoupíme teď k poslednímu vyhodnocení, než přijde další část programu s rozloučením s 9 třídami. Každým rokem vyhodnocujeme 5 nejlepších dívek a 5 nejlepších chlapců na prvním stupni a 2 desítky na druhém stupni. Tam se započítávají výsledky všech sportovních soutěží, ať už přeborů školy, okresních přeborů nebo krajských. Na 5. místech soutěži o nejlepšího sportovce školy prvního stupně se umístili Eliška Fojtová a Filip Dolejší. Prosím, aby přišli sem Eliška Fojtová a Filip Dolejší. Na 4. místě pak Lucie Keblovská a Jan Škalda. Na 3. místech se umístili Anežka Kasalová ze 4. a Vojtěch Titry. Pomyslnou stříbrnou příčku a 2. místo obsadili Naděžda Kršková a Karel Němec. Naděžda Kršková, už ano. A nyní si sem zavoláme nejlepší sportovce na 1. stupni v letošním roce a těmi se stali Anely Filipcová a Daniel Suchomel. Takže nejlepším sportovcům prvního stupně gratulujeme a budeme volat nejlepší z 2. stupně. Na 10. místech, prosím, abyste se řadili zase tady do řady, na 10. místě skončila Miluce Třešňáková a Jan Vyčítal.
Prosím vás, kdybyste mohli ukleji. Tam hodně křičí. Jak vyčítal, takže na 9. místě Barbora Šubrtová a z chlapců Martin Mikuláš. Na 8. místech skončila Nikola Kůžová a Tomáš Pešl. Na 7. místě Etela Boháčová a Ondřej Novotný. Na 6. místech Kristýna Zelená a Michael Lenz. Na 5. místech Kristýna Kunášková a Antonín Tvrdík. A na 4. místech Jana Mokošínová a Václav Bartl. Takže gratulujeme těmto žákům a nyní je poprosíme, aby uvolnili místo pro nejlepší trojici chlapců i dívek. Třetí místa obsadili Michála Francová a Tomáš Grůža. Na 2. místě se umístili Sabina Ašenbrennerová a Pavel Grůža. Nejlepšími sportovci školy v tomto školním roce se stali Michala Pavlíková, která obhájila loňské prvenství, a František Černohlávek. Takže ještě jednou gratulujeme a tím skončilo vyhlášení nejlepších sportovců školy a přistoupíme k dalšímu bodu k rozloučení s 9. třídami. Já bych nejprve poprosila aby se také stali moderátory, kteří se nám. Předám slovo Číčkovi.
A já. No počkej, a co se to vlastně dnes bude dít? Přeci se rozloučíme s 9A. Pravda. V tom případě vám přejeme hezkou podívanou a zároveň bychom chtěli poděkovat všem učitelům za to, že to s námi těch 9 let vydrželi a že nás naučili, že 1 + 1 nejsou 3. A potom také, že ve slově život rozhodně není tvrdé i. Děkujeme. Ale teď už zpět k našim spolužákům. Jako první bychom chtěli přivítat Evu Karbusickou a Martina Mikuláše. Martin Mikuláš. Když mohl, tak pomohl. S kamarády se dělil o svačinu a je sportovec tělem i duší. Jako další bychom mezi námi chtěli přivítat Nikolu Černou A Fandu Černohlávka. Nikola byla velmi tichou dívkou naší třídy. Fandy Docházka byla vždy velmi pestrá. Je to náš všestranný sportovec, avšak fotbal je pro něho na prvním místě. Další, který by tu neměli chybět, je Kristýna Stočková a David Hejský. Kristýna Stočková, vždy klidná a pohodová týna, dokázala každému podat pomocnou ruku. David Hejský v naší třídě se moc neprojevoval. Vždycky víme, že ho zajímaly války a na toto téma nám vždy uměl co říct. A dál? A dál Anna Kudrnová, Martin Zelený a Ondra Novotný. Anna Kudrnová. Anička je nejchytřejší článek naší třídy. Pro třídění odpadů by byla schopná zabíjet. Martin Zelený. Náš chytrý, milý medvídek se smyslem pro humor. Je pro každou švandu. Prostě kamarád do nepohody. Ondřej Novotný. Ondra byl fajn spolužák, ale když se naštval, stálo to za to. Jako další Barbora Benešová, Tomáš Pešl a Mates Jelínek. Barbora Benešová. Nenechte se zmýlit její výškou. V malém těle velký dům. Tomáš Pešl, zase ten Pešl. Tuhle narážku jsme slýchali ve škole skoro každý den a víme, že Tomáš byl jen nevinně koukal, co se na něho svedlo tenkrát. Jinak je skvělý kamarád a dost dobrý fotbalista. Matouš Jelínek. Matouš bydlí nejblíže u školy, ale stále dostával body za pozdní příchod. Na druhou stranu je třídním Pythagorem. A kdo nám chybí? No přeci Aneška Andrlová, Petr Listík a Michal Kalina. Aneška Andrlová. Stačilo, aby se Aneška začala smát a celá třída vypukla s ní. Petr Listík. Péťa je náš třídní Eiffel. Často nám dokázal zvednout náladu, jen on a za to mu moc děkujeme. Michal Kalina, náš kulturista a biker z Malína. A další tu máme Ota Němec. A Jana Mokošínová. Jana Mokošínová, náladově proměnlivá jako počasí, ale její hlášky neměly chybu. Ota Němec vždy stál za každým průšvihem, ale moc fajn kluk. Celým naším programem vás provází Domča Novotná, A Ondřej Čížek. která si někdy dokázala otevřít pusu na špacír, ale jinak dokázala pobavit kdekoho. Ondra. Happy jak bagrepy, náš skvělý kamarád, který měl vždy výbornou náladu. Do naší třídy také patří Denisa Fialová, David Wagner Eva Karbusická. a Jakub Miškovský. Ve škole se nám to postupně krátilo, až to došlo do tohoto dne. Abychom nezapomněli, chceme poděkovat všem učitelům, vážíme si jejich trpělivosti a snahy nás něco naučit. Lepší učitelé by se jen těžko hledali a my na ně můžeme být jen hrdí. Děkujeme. Dále pak bychom chtěli poděkovat panu řediteli Karlu Ptáčkovi, který nám umožnil konat výlety a různé zájezdy. A nesmíme opomenout popřát budoucím žákům 9. třídy, ať se jim daří v příštím roce a ať si ten poslední rok i přes všechno učení užijí. Přejeme vám hodně štěstí. Tímto se s vámi loučíme a doufáme, že na nás všichni budete vzpomínat v dobrém. Ať se vám všem při vzpomínce na 9A objeví úsměv na tváři. S láskou 9A. A teď bychom rádi pozvali samotné učitele sem za námi.
Za základy bychom rádi poděkovali paní učitelkám Libuši Trnkové a Daně Moravcové. Marcela Šabacká. Některé z nás učila anglicky a za to jí velmi děkujeme. Stejně tak paní učitelce Kateřině Opočenské. Za matematiku patří velké díky paní učitelce Daně Mrňákové, že nám byla vždy po ruce a pomáhala nám nejen v jejím oboru. O základy chemie a rozpoznání hornin bychom rádi poděkovali panu učiteli Janu Bláhovi. Za fyzikální vlastnosti patří díky Leonu Machkovi. Za zeměpisné znalosti, prezentace na počítačích a orientaci ve světě, hlavně na řeku Dunaj, děkujeme Danielu Muchovi. Děkujeme za to, že v našich čmáranicích viděla nejen umění. Veliké díky patří i Michalu Jelínkovi za jeho krutá cvičení, ve kterých nám dával pořádně zabrat, a také za koučování florbalových zápasů a za různé závody. Paní učitelce Jitce Veselé za její zábavná vyprávění o životě. Martině Knížkové děkujeme za dobré rozvrhnutí braného dne a za tu trochu odpoledního pohybu. Naší vzorce děkujeme za vždy skvělou náladu. Paní učitelce Lucii Migeskové děkujeme za ekologické začátky. Rád bych za naší třídu poděkoval Petře Samkové za historické znalosti. Už víme, čím se do dějin zapsal rok 1989. Děkujeme Zdeně Mačinové za pokus nás naučit aspoň základy hudební výchovy. Velké dík také patří panu řediteli Karlu Ptáčkovi, který nám umožnil účastnit se několika závodů, turnajů a nejen sportovních soutěží. Odsud 9. a ještě propustíme, tak si dovolíme i my jim předat na památku certifikáty za vypracování jejich absolventských prací, což byla taková první větší zkouška, kterou si v tomto školním roce odbyli. Já bych poprosila každého, koho přečtu, aby předstoupil 2 kroky dopředu a pan ředitel mu předá certifikát. Aneška Andrlová, Bára Benešová, Nikola Černá, Vanda Černohlávek, Ondra Čížek, David Hejský, Matouš Jelínek, Michal Kalina, Anička Kudrnová, Petr Listí, Martin Mikuláš, Jana Mokošínová, Ota Němec, Dominika Novotná, Ondra Novotný,
Kristýna Stočková. David Wagner. Martin Zelený. Takže to je téměř celá 9. A. Ještě jednou přejeme hodně úspěchů do dalšího života. Budeme na vás vzpomínat, i vy na nás. Celými našimi kroky na 2. stupni nás vedla paní učitelka Blanka Králíková, která nejen, že nás naučila českému jazyku, ale dala nám nemálo poučení, jak se v životě chovat, jak a co kdy použít. Tímto se celá 9. A loučí a děkuje za krásných 9 let a příprav na nové začátky. Děkujeme 9. A jako poslední bod dnešního programu je rozloučení z 9. B, takže bych prosila moderátory z 9. B, aby se ujali slova. Jaromír Strejček A Světlana Vidláková vás vítají na rozlučce s 9. B. Rádi bychom vám poděkovali za ohromnou trpělivost a podporu, se kterou jste nám dodávali odvahu po celých 9 let. Po tuto dobu jsme se mnohé naučili a poznali spoustu nových přátel, na které budeme v dobrém vzpomínat. Nyní bychom vám rádi představili žáky z 9. B. Iveta Suchodebská A Denisa Friedrichová. Dominika Kudrynová a Jana Tvrdíková. Věra Závorková, Patrik Urban, Aleš Dlouhý, Lukáš Ví, Martin Mizler, Václav Štech, Daniel Císař, Jakub Srb, Tomáš Baraňák, Miloslav Viták, David Křivský, a Daniel Dvořák. Rádi bychom sem k nám na pódium pozvali tyto učitele. Paní učitelku Trnkovou,
Barče, že by udělal krok před. Udělal krok před. Manželku Moravcovou. Paňučelku Králíkovou. Paňučelku Šabackou. Paní učitelku Kvasničkovou. Pana učitele Jelínka. Paní učitelku Knížkovou. Paní učitelku Mrňákovou. Paní učitelku Veselou. Paní učitelku Mikeskovou. Pana učitele Bláhu. Paní učitelku Samkovou. Pana učitele Buchu. Paní učitelku Chalupovou. Paní učitelku Mačínovou. Našeho třídního pana učitele Machka. A nakonec pana ředitele Dáčka. A tímto se s vámi loučí úžasná 9B. Úžasná 9B tady ještě chvíličku zůstane, protože samozřejmě i oni od nás obdrží na památku certifikáty za vypracování jejich absolventských prací. Pan ředitel si s nimi potřepe rukou ještě jednou, až jim bude předávat všem certifikáty. Takže opět stejně jako 9A poprosím každého, aby vystoupil o 2 kroky dopředu a přišel si pro certifikát.
Tomáš Baraňák. Daniel Císař. Ale kde to je nějaká rozesvítila? Daniel Dvořák. Ale i Slávy byl takový nějaký. No, jsou také. Denisa Friedrichová. David Křivský. Dominika Kudrnová. Martin Mizler. Jakub Moravec. Jakub Srb. Iveta Suchoremská. Patrik Urban. Světlana Vidláková. Lukáš Vít. Věrka Závorková. Aleš Dlouhý. Jana Tvrdíková. Jaromír Strejček. Václav Štech a Miloslav Vitář. Takže to je zase téměř celá 9. B, které také přejeme do dalšího života hodně úspěchů, ať se vám daří, ať se vám plní všechny vaše sny. Děkujeme. Tak to bylo rozloučení s 9. ročníky. Já bych na závěr chtěl poděkovat všem, kteří jste zde s námi vydrželi do konce. Za to velký dík, protože polovina lidí, jak jsme viděli, již odešla. Chtěl bych všem učitelům popřát zasloužený odpočinek po prázdninách, příjemnou dovolenou, všem žákům, aby taktéž načerpali nové síly do příštího školního roku a deváťákům, aby se jim v dalším životě dařilo, aby vzpomínali na naši školu. Ještě jednou děkuji a tím se s vámi dnes loučím. Nashledanou.